Takže, čo jste lidi u dalšího videa, zdraví vás 2116, koukáte se na první video mě z řady tutoriály na kanále Czech Game Let's Players. V tomto videu si ukážeme, jak se zaregistrovat a nainstalovat si hru League of Legends. Takže ke stažení a k registraci si musíte zadat tuto adresu, je to eune.leagueoflegend.com. Takhle vám to, počkejte, najdu, půl dole někde. A lupa, lupa, tady. Tam to ukážu. Se to? eune.leagueoflegend.com. Tady na této adrese vlastně najdete všechny novinky o té hře, všechny různé tady čampiony, itemy, šepříčky, fórum. A když si chcete zaregistrovat, tak musíte kliknout na Play for Free. Co to kliknem? Tady to si nevšimnete. Kliknete na Play for Free. Play for Free. Tady se zaregistrujete, takže vyplníte username, to je jak se budeme přihlašovat do hry. Takže to si zvolíme třeba YouTube test. Heslo si zvolíte, jak chcete, ale musí být mezi 6 a 16 jakoby znakama. Musí mít poslední písmeno číslo a musí se shodovat a musí být vůbec, takže heslo dáme třeba pyroman 123 pyroman 123. Nic si neškoduju, jo. Tak. E-mailová adresa. Musíte si založit tady jakoby novou nebo na tu, co používáte, takže třeba... Já mám e-mailovou adresu na 3116, znamená... gmail.com. Fajle, fakt jako dneska. A tady narození, to si můžete klidně vymyslet. To je celkem lol. Tady si vyberete, na jakém regionu chcete hrát. Je to vlastně na 5 regionů. Severní Amerika, Evropa, Západ, Evropa, Sever a... jich, sever a východ asi, Brazílie a Turecko, já hraju osobně na Nordic and East, to si teda berete, tady jestli souhlasíte s podmínkem, to musí dát ano a tady to si nemusíte, tady musíte dobře obsat kód, musíte ho obsat přesně jak tam je, takže to je adwittiv.dg, tak. Kliknete na Play for Free. Play for Free. Loading, klonik, nic se neděje. Jsi to na Pilot. A je tady bohužel takový faily. No, protože já už vlastně na tomhle e-mailu už jeden účet mám, takže už to nemůžu založit, ale vlastně tímhle způsobem založíte účet. Potom, až se zaregistrujete, tak vlastně někde, tak se vám tam zobrazí takový domček a tam je napsáno Download Game. To znamená jako stáhnout hru, takže koupíme si to do někde tady. Champion, Nexus, tam nic, tady to taky. Taky nám... Tady
taky ne. Takže si to stáhnete, že... Někde si to tady ale dá určitě stáhnout. Takže si to stáhnete, poté vlastně si spustíte tu instalačku a nainstalujete to přesně podle pokynu. Další, OK, next, prostě. A má ta instalačka obrovskou výhodu, že když třeba si to instalujete a najednou si vypnul počítač, můžete si tu instalačku pauznout, vypnout počítač, znovu ho zapnout a potom vlastně se vám ta instalačka znovu zapnete a ona se vám bude ta hra instalovat od té chvíle, co jste tu instalačku zrušili. Takže to je jako docela výhoda. Potom vlastně tady to nainstalujete a zbyt se vám tohle takovej obrovník, jo, určitě jo. A tady byla nějaký obrázky, se tady mění. Tady zrovna pak. Tady to nechci. Takže nějaký Windflag, Jana, tady to nechci. Tady Rice a tady si když tak můžete ještě změnit ten jazyk, v případě a změnit si ten region. A tady se vám bude ještě instalovat něco a až se vám to nainstaluje, tak vlastně se vám rozsvítí tady tlačítko play, no to kliknete. Tady vám naběhne to jejich krásný lodíčko. Nezřetelně rychle, během milisekundy, tož tak nestíčte. Tady napíšete to username, který jste si zvolili vlastně tady v tom play for free. Tady to username, že jo? Tady se jmenuje Alice, na hlavní pozici, tady si musí změnit hudbu, jestli chcete mít, nebo jestli nechcete tady animace, musíte animace teda extrémně líbit. Tady si změnili jméno, to nic, tady si můžeš tohle, tady si můžeš zaregistrovat. Tady teda dáš to heslo. A jestli jsi tam to heslo zadal správně. A já mám právě, že ban teď to tady na tom účtu, bohužel. Protože jsem jaksi opustil hru, když jsem... Opustil jsem hru, když jsem hrál, a za což se dává ban na jeden den. Když to děláte opakovaně, tak týden, měsíc. A bohužel tady teda ban mám, takže teď konci odpoledne budu muset pařit něco jiného, ale se nic neděje. A tady se teda přihlášíte, která naběhnou různý ikonky, tam prostě už to si ukážeme v dalším videu, jak ovládat samotný League of Legends. Takže já bych mohl tohle video už ukončit. Doufám, že vám to pomohlo a krásnou odbavu, pravdu. Doufám, že vám to pomohlo a budu těšit na vaše komentáře ohledně tohoto videa. A já se teda s váma budu těšit, na vás těšit a určitě koukejte na ostatní videa. Čau.